Krásný den a opět vás vítám na tomto YouTubeovém kanále věnovaném dospělým dětem alkoholiků, především lidem, kteří pochází z dysfunkčních rodin a vám všem, kteří se více z jakýchkoliv důvodů chcete dozvědět nebo zorientovat ve světě závislostí, především tady závislosti na alkoholu. A jsem tady především pro okolí, které vlastně nějak se snaží pomoci lidem vlastně závislým nebo třeba psychiatricky nemocným. Snažím se pro vás vybírat v roce 2025 i vlastně v kratších formátech videí nějaká nejdůležitější, nejzásadnější témata. A dneska myslím, že je takové jedno velice časté, které ve své soukromé psychologické a poradenské praxi terapeutické s klienty řeším, s čím přichází. A tak jsem se rozhodla o tom natočit i tady to samostatné kratší videjko pro vás. A nazvala jsem ho vlastně, co nejčastěji vyhazuje z rovnováhy nebo ze stability, z nějakého balancu právě dospělé děti alkoholiků a lidi z nefungujících rodin, kteří zažívali vlastně nějaké selhání těch rodičů, kteří prostě nemohli z různých důvodů plnit tu svou roli. Co tedy dospělým dětem nejvíce brání v nějakém jako uvolnění, klidu, takovém jako bezstarostném prožívání, pohodě a zdravém potřebném balancu, v odpočinku. Dospělé děti se vlastně často prožívají velice vážně, velice seriózně a mají problém tak jako nechat ty věci plynout, snaží se vše tak jako násilně držet, mít to pod kontrolou. To je samozřejmě velmi vyčerpávající. Jo? Takže příbuznými tématy jsou potom syndrom vyhoření, různé jako stavy vyčerpání, psychosomatické obtíže, kdy to tělo úplně bije na poplach a volá o pomoc přes vlastně nějaké jako bolesti, záněty, opakující se vlastně nějaké jako nachlazení, imunitní záležitosti a tak dále. Na tomto tématu se dá velmi hezky pracovat, já osobně ho mám třeba velmi ráda při práci s klienty, stanovujeme nějaké priority, pracujeme na tom naplnění těch potřeb, na vlastně nějakých cílech, dílčích cílech. A já vám v tomto videu představím takových top 6 největších překážek, které jsem za tu dobu své praxe nějak jako vysledovala, se kterými se dospělé děti potýkají, nejen třeba oni, ale dospělé děti určitě i jako možná v mnohem nějaké větší nebo těžší, hlubší míře než třeba lidé, kteří pochází z nějakých jako dobrých rodinných poměrů, zdravých. První bod, který tady mám, je takové nějaké jako marné hledání nějakého středu. Jo? To znamená žití v extrémech. Jo? Pozorná na extrémy, buď a nebo, černá bílá, všechno nebo nic. Jo? Jednou udělám prostě nějakou chybu a je to průšvih a tak dále, na takový ty jako fatální. Jo? Prostě všechno nebo nic jsou dva póly jedné jinak bohaté široké škály. Takže pozor na nějaké extrémy a jako v tomto terapie třeba může být velmi nápomocná, kde se bavíme vlastně o tom, jak ten člověk je zvyklý fungovat, co tomu klientovi nejčastěji, na co naráží, co se mu opakuje, jaké to má dopady pro ten jeho život. Takže určitě hledat nějaký střed, kdy dospělým dětem se to často nedaří a bloudí a pořád je to tak nějak jako cyklí, a často to mají chuť vlastně jako vzdát. Tak pokud se vám toto děje, je na místě nebloudit v bludném kruhu sami stále dokola, ale opravdu třeba vyhledat i odbornou terapeutickou pomoc, kde můžete trefit to jádro toho pudla a pak najednou ty věci se začnou dít jako jinak. Samozřejmě ne sami, s nějakým vaším přičiněním, ale ne prostě všechno můžeme sami ubojovat a ne všechno sami hlavně vidíme. Druhý bod, velmi častý, neustále porovnávání se a srovnávání se s ostatními. Jednak to nefunguje a jednak je to nefér. Nefér vůči vám samotným. Nefunguje to z toho důvodu, že se porovnáváme s cizími lidmi, s jinou situací, s jinými zkušenostmi. Jediné, s čím bychom se vlastně vždycky měli porovnávat a rovnat, pokud už s něčím, s někým, tak jsme to my sami. A naše verze z před minuty, z před hodiny, z před večera, z před roka. Jo? Po nějaké vlastně době se ohlédnout, psát si třeba, jo? Co se nám daří, nedaří a pak to moc jako srovnat. Ale určitě ne rozhodně se sociálními sítěmi, kde se všichni chlubí v podstatě takovou jako zkreslenou realitou. To je velmi demotivující a víme z výzkumu experimentů, že to vlastně dlouhodobě snižuje nějaké prožívání spokojenosti třeba.
Dalším bodem je nějaká honba za dokonalostí, za perfekcionismem, za výkonem, tempem, uznáním. Je to velmi frustrující křiččí kolečko, je to velmi nereálný jako cíl být nějak dokonalý nebo být někým, kým vlastně nejsme, k čemu třeba nemáme předpoklady. Je to frustrující a je to především nedosažitelné. S klienty opravdu často dojdeme i v té terapii, když tak jako třídíme vlastně ty jako jejich přání, představy, tak dojdeme k tomu, že já nevím, častý třeba cíl je, aby už mě nikdy nerozhodila moje rodina alkoholická původní, ze které vycházím. Abych už na ně nikdy nemyslel, třeba, nebo nemyslela, jo, a to prostě nejde, jo. Stejně tak, abych byl perfektní, abych prostě vždycky všechno stíhal tip-top, abych 100% zvládl být vždycky v klidu, takhle to nefunguje, jo. Bohužel, bohu dík, prostě nejsme stroje. Dalším bodem jsou nějaké neefektivní modely vlastně z domova, z toho dětství, nefunkční nějaké vlastně nebo toxické teda vzory v těch rodičích nebo jiných případně důležitých dospělých v nějakých vzdělávacích institucích ze širší rodiny a tak dále. Vlastně to, co jsme tak nějak si zvnitřnili, převzali, okopírovali, odpozorovali a teď to dál nějak opakujeme dál. Třeba na tohle zrovna je perfektní ten směr KBT, kognitivně behaviorální terapie, ve které jsem i já vlastně ve výcviku a kterou já vlastně klientům nabízím. Pátý bod, nedostatečná znalost sebe sama, tudíž i svých hranic, limitů, schopností, nedostatků, předností. Když nevíte, kdo jste ztraceni. Když jste ztraceni, jak vlastně chcete mít jasno v tom, kam máte namířeno a jak se tam dostat. Jo, to prostě vůbec nejde, to je takový protimluv a s klienty vlastně snad nejčastěji asi začínáme na nějakém jako poznávání, kým vůbec ten klient je nebo ta klientka je, protože když se jich na to zeptám, co máte rádi, co děláte, jak se máte vy, tak je kolikrát velmi dlouhé ticho a ty lidi na mě tak trošku koukají, jako na co se to ta Pavlína vlastně jako ptá, co mám říct, jo. Tak možná se vás taky třeba na to nikdo ani jako neptal, nebo to v dětství třeba ty rodiče ani nezajímalo, nebo nemohlo zajímat, protože byli třeba opilí, nebo jinak třeba nemocní a tak dále. Jo, ale v té dospělosti už je to náš úkol a v té terapii je i ten čas a prostor, kdy vlastně ten terapeut vás nehodnotí, nesoudí a je tam vlastně pro vás a můžete se naplno věnovat sami sobě. Poslední bod tady pro účely tohoto vlastně kratšího videa, ale mám na to potom i příspěvky na Instagramovém, Facebookovém, LinkedInovém profilu samozřejmě, tak je téma spoluzávislosti, kdy vlastně stručně řečeno hasíme problémy za druhé, tak abychom utěkli od těch svých, abychom se nemuseli věnovat a zaobírat nějakými svými jako tématy tak radši, protože vlastně je možná o něco zdá se jednodušší radit druhým. Proto vlastně nikdy neradím svým klientům, co mají nebo nemají, jo, co smějí nebo nesmí. To je samozřejmě úplně na nich. Jsou to svobodní lidé, kteří si chodí jako poradit, ale oni sami vlastně přichází s nějakými scénáři, o kterých se prostě bavíme, různé nácviky třeba zkoušíme různé jako úkoly v terénu a potom samozřejmě to, co z toho pro ně plyne, je na nich dál, jak se rozhodnou s tím naložit. Takže kodependence, spoluzávislost, kdy vlastně visím na životě někoho jiného, ale ztrácím tím ten svůj vlastní. A to jediné, za co jsme opravdu zodpovědní, je nacházet ten balans sami v sobě, sami pro sebe. Je to těžký úkol, není to snadná přímočará cesta, ale s klienty máme poměrně hezké výsledky, minimálně i takovéto uklidnění, jít do hloubky, s někým se o tom moc nerušeně autenticky bavit, s nějakou úlevou bez přetvářek, bez masek, bez tabuizace, to je kolikrát nejvíc. Jo? A leckdy taky možná takový 7. bonusový bod, co nejvíce a nejčastěji brání obecně lidem, ale především dospělým dětem alkoholiků a z dysfunkčních rodin, je ta chybějící podpora. Někdo, kdo vám pomůže tu motivaci udržet, kdo s vámi tu cestu půjde, doptá se vás, bude se zajímat, jo, vlastně ohlídá ten proces, jestli se příliš neodchylujete z nějaké té své domluvené cesty nebo tu, kterou si přejete vlastně nějak jako nacházet. Jo, tak i o tu se nebojte si říct, v dětství to možná nešlo, nemohli jste, ale v dospělosti už je to jinak a vy můžete. Je to vlastně jenom na vás. Takže vás moc chci podpořit v závěru tady toho videa, aby pokud se cítíte nějak
nevyrovnaní, nejste v rovnováze, tak zkoušejte to zas a znova. Nevzdávejte to, nemusíte na to být sami, určitě vyhledejte pomoc přátel, blízkých, lidí, kterým důvěřujete, případně samozřejmě jsou tu pro vás odborníci na duševní zdraví, terapeuti, psychologové. Já samozřejmě v konzultacích podle těch časových možností, které už vy sami si můžete prohlédnout na webových stránkách s odkazem na online rezervační systém a kalendář. Určitě stojí za to se věnovat svému duševnímu zdraví, hledání svého balancu, což taky mimochodem pro každého z nás může znamenat něco úplně jiného. A dobrou zprávou je, že vlastně Akademie pro dospělé děti, kterou jsem tak dlouho chystala a už je vypuštěná se svými prvními několika kurzy do světa, tak právě tam se budeme věnovat a věnujeme v celém 2hodinovém kurzu i tomu tématu balancu, jak najít tu vyrovnanost mezi pracovním, osobním, mezi svým vlastním vnitřním životem a tím vnějším externím, i třeba ve vztahu, nebo třeba když jsme single, vlastně jakékoliv situaci, abychom si uměli tak nějak jako poradit, kam se obrátit, na co se zaměřit, s čím třeba pracovat. Zmiňuji tam konkrétní tipy, techniky, doporučení a dokonce i několik anonymizovaných příběhů svých klientů, kteří mi dovolili to takto vlastně zpracovat tou formou do toho kurzu pro vzdělání vlastně dalších dospělých dětí, které se tím vlastně taky trápí. To je za mě pro dnešek vše. Pokud na vás nějaké body sedí, nebo byste rádi něco doplnili, nebo se chtěli podělit o tom, jak to máte, určitě dolů do komentářů, jak už je zvykem, můžete mě na mail třeba poslat, pokud chcete soukromně a nechcete to samozřejmě pochopitelně ventilovat třeba i veřejně. Na druhou stranu myslím, že toto téma se týká velké většiny lidí, takže není za co se stydět, není to žádná ostuda. Já sama za sebe určitě hledám v mnoha oblastech svého života, třeba v té pracovní, kdy ještě podnikám jako OSVČ sama na sebe, tak hledám pořád vlastně ty meze, ty limity, ty mantinely, tak, jak je to pro mě vlastně přijatelné. A i to se mění. Jo, není to o tom, že ten balans jednou dosáhnu, jednou nastavím a už to jede samo to frčí. Je potřeba o to pečovat, udržovat to. Stejně jako když chodíte do fitka, tak ty svaly musíte nejdřív jako mít, získat, vycvičit a pak je udržovat i vhodnou stravou, vhodným vlastně odpočinkem a tak dále. Já se s vámi loučím, těším se na vás u dalších takovýchto videí nebo třeba v konzultačním čase, na nějakých konferencích, třeba i osobně na webinářích nebo v kurzu, v nějakém z kurzů v Akademii pro dospělé děti alkoholiků a z dysfunkčních rodin, do které vás opět tímto srdečně zvu, najdete i odkazy vlastně pod videem na ní. A chci vám moc popřát mnoho harmonie, balancu, vyrovnanosti a stability do všech vašich oblastí v životě, které jsou pro vás důležité. Mějte se krásně a brzy zase na viděnou.